Jen několik metrů od sebe se v Lanškrouně nachází rybníky Dlouhý a Krátký. Zatímco v tom prvně jmenovaném je voda, jeho soused, který je zároveň nejblíž městu a vlastního místní rybářský spolek, byl vypuštěn. Důvodem je úprava bezpečnostního přelivu. Ta zatím poslední se datuje do přelomu 40. a 50. let minulého století. V současné době má ten přepad zhruba 70 let, dožívá, je podemletý, je tam silná eroze. Práce na výměně vysloužilé konstrukce byly zahájeny v roce 2014, a to sháněním finančních prostředků. Samotná realizace byla vyčíslena na více než 14,5 milionu korun. Většinu z této částky pokryje dotace z ministerstva zemědělství. 2,5 milionu korun v uvozovkách připluje z městského rozpočtu. Z důvodu protipovodňové ochrany přispělo město Lanškroun spolku k rekonstrukci bezpečnostního přelivu, protože je to přeliv, který chrání město před povodní. Hospodář rybářského spolku OIKTV sdělil, že pokud by přeliv neprošel modernizací, mohla by se opakovat situace z roku 1997, kdy došlo k přelití hráze. Od té doby se navíc změnilo řešení bezpečnostních prvků na sousedních rybnících. Kde došlo k výstavbě kašnových přelivů a zvětšily se průtokové kapacity na těch přelivech a na převádění povodňových vod, tak tento rybník má tu kapacitu na převádění povodňových vod podstatně menší. Každoročně na místo ke krátkému rybníku, k bezpečnostnímu přelivu, jezdíme v rámci povodňové komise, protože je opravdu enormně zatížen, když všechny ty bezpečnostní přelivy na soustavě nad ním tu vodu převádějí. Pomyslná omlazovací kůra, která v těchto dnech probíhá, by měla situaci změnit. Začne výstavba nového bezpečnostního přelivu, který bude také kašnovitého typu. To znamená, nebudou tam žádná česla, bude tam jenom velká přelivová hrana o délce 33 metrů a ta bude schopná převádět větší vodu, ještě než byla v tom 97. roce. Pokud vše půjde podle plánu, mohla by být rekonstrukce zhotovena za 6 měsíců. Po tuto dobu nelze hráz využívat jako zkratku pro průchod mezi ulicemi Dvořákova a Rybniční.